Martine, prohráli jste se Spartou, jak byste zhodnotil ten dnešní zápas? To strašně těžko hodnotí, jako urobili jsme veľa individuálních chyb. Za Spartou, která má nejlepší ofenzívu v lige, se snažíme hrát hokej, místo toho, aby jsme to hrali jednoducho, nahazovali si to do tretiny a snažili se tam s nimi hrát. Pro tretinu jsme viděli, když jsme se tam dali, zrazu jsme se, tak to išlo. Potom zrazu začneme hrát hokej a oni nám dávají góly. A jak moc zápas ovlivnil ten první rychlý gól Sparty podle vás? Tak já si myslím, že to moc neovlivnilo, jako máme tuto psychiku, víme, že když dostaneme první gól, těžko se z toho dostáváme, ale my jsme si šance vytvorili, bohužel jsme jich nedali, dostali jsme druhý, no a jako jsem povedal, druhou tretinu jsme prostě robili strašně veľa chyb. Vy jste dvakrát inkasovali při vlastní přesilovce, co se podle vás stalo? Tak to bych jako si nerád hodnotil, nevím, co se tam stalo, já jsem na ledě přitom nebyl, nevím, jak to tam bylo, ale při vlastní přesilovce bychom góly prostě dostávat nemali. Ten výsledek je asi hodně krutý, jak bude těžké se zpamatovat z něj? Bude to určitě těžké, no není to poprvé, když dostáváme takovýto výsledok, no a nevím, no. Sám nevím, co bude, jak to bude pokračovat. Může se třeba stát to, že to paradoxně ten mančaft nakopne, že si řeknete, že takhle to dál nejde? Tak my si to hovoríme už stále, ale že se to nejde prostě někdo, komu to asi nevadí, alebo já nevím. Jsme dostali už několikrát tento rok výsledok 7 gólov, no a zatím nás to nenakoplo. Já doufám, že si konečně v kabině něco vysvětlíme, povíme si, že tak to fakt dál nejde a začneme konečně hrát aspoň pro těch diváků, protože tak to fakt dál nejde.